první liga ledního hokeje na Kladně. Příprava na novou hokejovou sezonu je v plném proudu a start VSM ligy se nezadržitelně blíží. Kladenští rytíři do ní vstoupí pod novými trenéry Pavlem Paterou, Františkem Kaberlem mladším a Jiřím Kopeckým. První dva jmenované pány mám dnes tady ve studiu. Pavel Patera, čtyřnásobný mistr světa a olympijský vítěz, a František Kaberle, pětinásobný mistr světa a vítěz Stanley Cupu. To je velmi ve zkratce výčet neuvěřitelných úspěchů začínající a zároveň hvězdné trenérské dvojice. Takže vítejte u nás v rádiu. Dobrý den. Dobrý den. V roli trenérů startujete novou etapu hokejové kariéry. Jak se v ní cítíte? Nemáte ještě občas chuť seskočit ze střídačky a odehrát zápas? No, občas to z člověka láká, ale já už jsem si to prožil minulý rok, když jsem trénoval u mladšího dorostu, a tam jsem se trošku otrkal a už se v tom cítím velmi dobře. Tak já už vlastně jsem skončil před 4 rokama, tak já už jsem si tak na to trošku zvyknul, že už na to let nemůžu, ale samozřejmě, když je člověk u toho zápasu, tak by tam rád skočil. Táta chodí na hokej pravidelně, vždycky dostává infarkt. No. Pavel Patera zastává nejen pozici trenéra a týmu, ale taky jednatele klubu a do kádru rytířů sehnal několik opravdu zajímavých jmen, včetně veteránů Petra Tona s Jiřím Burgrem. Klasická otázka fanoušků, ale musí zaznít i tady v rádiu. Bude se tým ještě posilovat? V současné době do zahájení VSM ligy bude kádr takový, jaký zatím je, a podle průběhu soutěže samozřejmě uvidíme, jestli je potřeba tým posílit nebo ne. Pavle, tým se oproti loňsku hodně obměnil, je v něm řada hodně zkušených hokejistů. Jaký byl klíč, podle kterého si mužstvo stavěl? Klíč byl takovej, že jsem se snažil sehnat hráče odolný do playoff, a tam věřím těm zkušenějším hráčům a hlavně věřím hráčům, který mají výborný charakter. Jsem rád, že jsem to mohl složit sám. A Pavel Patera nevybíral jenom hráče, ale taky své asistenty, takže Pavle, proč padla volba tady na Františka a na Jiřího Kopeckého? Na Františka padla volba z důvodu, že taky po charakterové stránce je výborný člověk, a druhý důvod samozřejmě, že Franta byl obránce a bude vést obránce i při zápasech, i při tréninkách. Věřím mu po všech stránkách. V přípravě rytíři ze 7 utkání vyhráli 3, naposledy doma s Třebíčí a Motorem. Jak moc jsou pro vás v této fázi sezóny důležité výsledky? A jak jste spokojení teď? Výsledky pro nás v těch prvních 3-4 zápasech důležitý nebyly, protože jsme se snažili dostat do kluků fyzičku a většinou jsme hráli na 3 liney, ale v závěru té přípravy už ty výsledky jsou důležitější a důležitější, protože chceme taky, aby kluci šli do VSM ligy s dobrou psychikou. A Jirku Kopeckýho si vybral proč? Jirku Kopeckýho jsem si vybral, protože mě dlouhá léta ved v A týmu, vím, jaký je trenér, vím, jaký je člověk, vím, jaký má výborný tréninky, a tam ta volba byla tak jasná. Takže my se dáme muziku a hned potom se podíváme na zajímavé tréninky a hosty na trénincích kladenských rytířů. Relax Radio. První liga ledního hokeje na Kladně. Trenéři hokejových rytířů, to znamená Pavel Patera a František Kaberle, to je nezvyk, dřív jsme vás tady zvali do rádia vždycky jako hráče, tak teďka jsou to trenéři, zkušení už, tak ty jsou tady se mnou ve studiu. Dá se říct, který z hráčů vás v přípravných zápasech nebo v tréninku nejvíc zaujal, kluci, nebo třeba mile překvapil? Několik hráčů vkladně usilovalo i o smlouvu, jak to s nimi vypadá, konkrétně třeba Zbyněk Hrdel anebo Ladislav Zikmund. Klukům jsme ještě zatím neříkali, kdo zůstává v kádru, kdo nezůstává v kádru, ale nás příjemně překvapil nejvíc asi ten Láďa Zikmund, protože už od letní přípravy i teďko na ledě všechny cvičení dělá úplně totálně na doraz a to se nám úplně strašně moc líbí. Tradičně se s kladenským týmem připravuje několik borců ze zámořské NHL, takže například Tomáš Plekanec, Radko Gudas a samozřejmě většinový vlastní klubu Jaromír Jágr. Jak se ti to hráči zapojují do tréninku? Mohou být hlavně pro mladé hráče přínosem? Asi se od nich dá něco odkoukat? Je to motivace pro naše hráče, když je můžou být s nima na ledě a hlavně když vidějí, s jakým nasazením jdou do toho tréninku a vlastně nevypustí vůbec nic, tak si myslím, že to je i přínos pro celý mužstvo, že s náma můžou být na ledě. A dáváte nějaké bonusy po tréninku, jak vždycky Jarda si dával ty dřepy? Tak tady u kluci spíš mají před tréninkem posilovnu nebo nějakou rychlost a já si myslím, že po tom tréninku na ledě už to mají všichni tak akorát. Kladno bylo tradičním účastníkem extraligy, teď ho ale čeká třetí sezóna ve druhé nejvyšší soutěži. Zůstává cílem klubu zkusit se poprat o návrat mezi elitou, je tak postavený tým? Jak jsem říkal na začátku, náš cíl se nemění a snažili jsme se sehnat kluky odolný do play-off a já doufám, že se nám to podařilo a
a že v playoff, do kterého se věřím dostaneme, že se ukáže naše síla. Hokejové Kladno to není jenom A tým, ale taky další skoro 20 mládežnických celků, rytířů a PZky. Pavel Patera v loni trénoval, jsme to tady říkali, dorostence, letos jako jednatel celého klubu usiluje o udělení statutu Akademie Českého svazu ledního hokeje. Pavle, mohl bys vysvětlit, co akademie vlastně je a co kladenský klub musí splnit, aby do ní mohl vstoupit? My jsme vlastně měli dva body, které nám zatím neumožňovaly se dostat do akademie. Tyhle ty dva body se nám teď podařilo splnit, což byly nové kabiny pro juniory, starší dorost a mladší dorost HC Kladno. Byly předaný vlastně minulý týden. Druhý bod byl zahraniční styk s nějakým týmem. Podařilo se sehnat Lugano a s Luganem si vyměňujeme kontakty, vyměňujeme si tréninky. Přijedou sem trenéři tam Lugana udělat nějaký modelový trénink. Naši trenéři pojedou udělat modelový trénink do Lugana a tahle ta spolupráce už začala a tohle to nám vlastně chybělo, aby jsme se mohli dostat do akademie. Tak, vyčerpali jsme, myslím, spoustu zajímavých otázek. Poslední v úterý nastupuje od 17 hodin tým rytířů doma proti Slavii. Sestava už se pomalu ustáluje. Můžeme se těšit, že vyrukujeme na soupeře Kladno v nejsilnějším možném složení? Doma ze Slavii vyrukujeme v nejsilnějším možném složení, takže se přijďte všichni podívat a věříme, že Slavii vrátíme porážku. Přijdeme určitě, bude to před začátkem ligy to nejzajímavější z celé přípravy. Takže doražte v úterý od 17 hodin. Rytíři Kladno proti Slavii. Díky za návštěvu. Děkujem. Díky. Naschle. Jsme všude s tebou. We'll be right back.